Dobrý večer vám i divákům. Pane předsedo, váš komentář k rozhodnutí paní ministryně rezignovat. Tak bylo to překvapující, ale zejména vlastně z toho důvodu, že proběhla ta tisková konference, kde teda paní ministryně sice projevila nějakou lítost, ale rozhodně tam tu svoji pozici neobhájila. My jsme měli výhrady kompetenční paní Malé i z řady dalších důvodů a i ona díky své vlastně podnikání své rodiny ve věci insolvencí byla ve střetu zájmů. A problematické byly její výroky na trestně stíhaného premiéra, kdy ho hájila tím, že spravedlnost může 4 roky počkat, odložme stíhání po dalších volbách. Byla nejslabším článkem té vlády, kromě teda neexistujícího ministra zahraničí. Takže vlastně ta její rezignace je logická, ale když se podíváme, co teď v České republice máme s sebou, a je to hlasování o důvěře vládě v poslanecké sněmovně, tak ta vláda tam vlastně bude předstupovat bez 2 ministrů, kdy skutečně, pokud dojde i k pověření premiéra Babiše, tak tady máme situaci, kdy celá vlastně střed zájmu ve vedení Agrofertu a nějaké přepisování na holding je proti tomu legrace prostě, pokud tady probíhá trestní stíhání, a to už není otázka ministerstva vnitra, takže já nechápu, proč sociální demokracie v rámci řešení této kauzy toto silové ministerstvo a neusilovala primárně o spravedlnost. Já prostě jenom zírám na to, co se v české politice může dít a jsem fakt zvědavý, co bude probíhat na tom jednání té sněmovny, protože tam jsou problematičtí lidé od prezidenta Zemana, pan Toman v té vládě, jak se opírat o komunisty, pan Ťok, který byl na odstřel, byl najednou zrecyklován a omilostněn a pokračuje ve vedení rezortu, kterém se lhal. Abych tomu rozuměl, pane předsedo, správně, může dokonce dojít k tomu, že by vláda nezískala důvěru? No my samozřejmě v rámci těch věcí, které jsem zmínil, a zejména i teda kompetenční problému a toho trestně stíhaného premiéra, budeme hlasovat proti této vládě. To jsme slíbili voličům, ale v podstatě ty reakce komunistů, o které se ta vláda má opírat, i té sociální demokracie, jsou vážné. Když oni v rámci jednání neřešili ty personálie vůbec, pak prostě jim prezident spolu s panem Babišem zařízne pana Pocheho, což si teda myslím, že minimálně ze strany pana Babiše to byl krok správný. Prezident podle mě má jmenovat, ne se vyjadřovat k tomu, zda ano či ne. Prostě tady tohle to je problém a já si myslím, že by na to měli reagovat i sociální demokracie. Ano, ale promiňte, jenom lakonická odpověď. Piráti, to je jasné, budou hlasovat proti celkově se, ale pokud vás správně chápu, situace příliš nemění. Je pravděpodobné získání důvěry. No tak ta situace se stále zhoršuje a prostě, jak říkám, to vyjádření, Andrej Babiš má domluvený hlasy komunistů za výměnu za ty posty, na tom se asi nic nemění, ty ohroženy nejsou a sociální demokracie prostě si odhlasovala podporu vlády, u které nevěděla ani personální obsazení a záleží teda na tom, jak moc chtějí být v té vládě, protože skutečně jejich reakce byly takové, že nechtějí kádrovat, že obsazení ministrů je věcí ano, ale přece ministra má dělat člověk, který je kompetentní z dané strany a ne který je loajální nebo servilní nebo se zrovna hodí. A premiér Babiš, u tomu dochází lidé, všichni, co měli kredit, historicky prostě začínali s hnutím ano v předchozím volebním období a on skutečně nemá kam sáhnout. Ivan Bartoš, děkuju, hezký večer. Na shledanou. A další.